Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a tohle je můj první vlog tady na tom kanále. Dnes vám ukážu takovou moji rutinu u koní. Dneska asi s Cherry půjdu pracovat, půjdeme si něco skočit a uvidíme, jestli to zakončíme výjížďkou nějakou kratší nebo ne. Už jsem převlečená, teď mi stačí jenom vykydat stáje a vlastně budu mít hotovo a pak půjdu jezdit Cherry. Já jsem ještě rychle vykydala, protože jsem měla službu a teď už jdu za Cherry, tohle je teda Cherry. Kdybyste o ní chtěli nějaký video, tak mi napište a uděláme určitě. Já se jí vemu ven, tam ji nasedlám a uvidíme. Snad nám postavil ty překažky, o které jsem mi požádala, protože ne, v tady těch stájích pomalu už na nikoho není spoleh a všechno se to musím dělat sama, tak doufám, že aspoň ty překážky postavili. Já už si ji teda vedu a snad tam teda na nás budou ty překážky čekat, protože, jak říkám, ne vždycky je to spolehlivé a ne vždycky je postaví. Takže kdyby je nepostavili, tak musím udělat změnu plánu a asi půjdeme na výšku do lesa, nebo nevím, snad tam překážky budou. Tak jo, já už tady opracovávám a už jsem si párkrát obešla to kolečko a za chvilku budu klusat a pak jakože na to, že jsem jim říkala, ať dají nižší překážky, tak jako upřímně jich dali docela vysoký, co si budem. Skáče tady ještě někdo. A jdu asi poklusávat. Tak jo, já už tady cválám a asi za chvilku, no asi už můžeme skočit tady tu rovnou. Jo, to šlo. OK, je to takové divné, protože jsem dlouho už neskákala. Takže je takové divné skákat. Tak jdou velké překážky. Oj. Wow. To bylo dobrý, upřímně. To bylo dobrý. Nevždy je všechno růžové. To jsme schodili, nevadí. Já to vůbec nemám za zlý, protože začínáme skákat. Měli jsme asi tak jako 2 parkourové tréninky. A to je vše, takže jakože není úplně v kondici zatím. Ale to pilujeme. Takže já jsem jí přes zimu hodně brává do kruhovek. Hezky. Já jsem jí přes zimu hodně brává do kruhovek, takže jakože neflákala se úplně, ale furt to není oč, že jo. Tak pojď. Nebudu si úplně troufat, ale chtěla bych to zkusit. Tady ty dvě, takže správně nadjedu. Tak. A pojď. A zbudem ty druhý. Fešná! Ty jsi pášák, ano. Já už tady jdu, možná vám hodím něco i z GoPro. Nevím. Asi spíš ne, nehodím vám nic z GoPro, já jsem si ho zapomněla ve stáji. Nevadí. Tak třeba mám mobil u sebe, takže třeba z mobilu vám něco natočím. A půjdeme tady.
půjdeme takovej ostrůvek, přes ten ostrůvek se vrátíme zpátky. Takže půjdeme ne tady rovně, ale zahneme jakoby doleva, ale ne zase úplně doleva, ale prostě je tam cestička mezi těma polema. Tak tudy půjdeme a pak dolů přes most kolem přes ten ostrůvek a pak půjdeme zase zpátky. Já už tady ťapkám. Já jsem si vás teda přehodila na ten telefon, tak snad to bude v pohodě. Takže tady už ťapkám. A tak no. Dneska je docela hezky. Jakože, no to, že byla zima. Tak fakt jakože dneska je hezky. Bohužel všechen sníh nám rostal, nebo jakože ne, že bohužel. Ale můžu konečně jakože skákat. To bylo teďkom takový, jakože jsme tady 2 dny skákali a pak byl sníh, takže jsme nemohli. Tohle je vlastně 3. den, co jsme skákali, ale teď měla asi 5 dní pauzu, protože zase nasněžilo. No a dneska je to zase všechno roztátý. Tak jo, jdu tady přes most. A já jsem chtěla říct, že to všechno roztálo a dívám se, že není tolik bahna. Teď jdu tady, ona je dneska nějaká naspírovaná. Teď jdu tady to a půjdu přes ten dřevěný most. Tak půjdu do kopečka nahoru a záhnu a už budu ve stáji. A tady motýlek. A dneska je nějaká takže má hodně jako energie. Jsem myslela, že po dnešním tréninku bude vyšerpaná docela dost, ale no, to vypadá, že vůbec. Tak jo, my už tady těpeme. Teď vlastně my jsme šli tamhle a teď jdeme vlastně tady. A asi hodlám dát do ohrady. Asi jí dám do ohrady, no. Aby se tam vyblbila s ostatními koňmi, protože dneska má nějak hodně jakoby energie. To je asi jak stále, jenom nic nedělala. A byla akorát včera chvilku v kruhovce, to je jinak vše. No a teďkom takhle jdu. Můžete mi napsat, jestli byste chtěli vlogisky takhle. Dal by se řídit pravidelně, protože já jsem u koní každý den, když teda jakože nepočítám to, když mám školu, tak jsem u koní pořád. Vlastně každý den, jenom když mě blbě, tak třeba jdu jenom nakrmit a nic nedělám, ale jinak jsem u koní furt. Takže mi určitě napište, jestli byste chtěli jako vlogísky takhle. Já uvidím. Jako přece jenom je to první vlog. Ale chtěla jsem se zeptat, jako jestli vás to takhle baví. No, já už jsem tady u stájí a tady musím se sednout a strojím vlastně tady u toho platu a pak jí dám do ohrady. Vlastně to jsem vám ještě neřekla. Já jsem se hlásila na jezdeckou akademii tady v Jorviku. Vy, co znáte, tak znáte asi jezdeckou akademii, je tady nejznámější. No a samozřejmě hlásila jsem se tam z Cherry, protože upřímně ona má na to, ale trošku mě odradilo to, že ji budu muset přiučit dresuru, protože ona je zvyklá jenom na parkour. Takže z dresury neumí pomalu nic. Ale má matku, která vlastně dělá dresuru. Takže by tam mohla mít teoreticky něco v genech. Samozřejmě i její otec tak dělal parkour.
ale jinak je čistá papírová. Jak říkám, kdybyste o ní něco chtěli vědět, tak mi určitě napište. A já vám určitě něco natočím. Já jdem asi semka do ohrady, protože no, i když tam není koní, asi jdem sem, protože tam je hodně koní, takže aby byla v pohodě. Můžu vám něco natočit, jak bude to a tak no. Tak něco jsem vám natočila. A byla jako docela ráda, že je zase mezi koníma. Protože jak teď říkám, jako, že byla víceméně takovým času v boxu. Že jsem měla víceméně strach, aby si v té ohradě nic neudělala, protože tam bylo fakt jako nasněženo. A byla tam víceméně jakože ledovice. Samozřejmě ty koně to tam jako rozdupaly, jo, ale i tak. Dělala jsem hodně videí, jakože kde se jakože koně jako svalili, že jim to uklouzlo. No, bála jsem se prostě o ní a kdybyste chtěli něco vědět, jak jsem se hlásila na tu akademii, třeba už mi to přijde do té doby, než vám natočím další vlog. A tak jestli přijali něco o Sherry, ona není samozřejmě jenom Sherry, ona má i papírové jméno, takže kdybyste tohle chtěli, tak mi napište a já vám to řeknu v dalším vlogu. Tak jo, já doufám, že se vám tady ten můj první vlog líbil, pokud ano, tak tady můžete zanechat like, odběr a snad u dalšího videa. Ahoj!